Přesně tak, o tom dneska jste přivítali jak tady těch úvodních minut dnešního utkání, čili utkání 6. kola fotbalové národní ligy mezi SK Sigma Olomouc a našimi dnešními hosty fotbalovým klubem Hustí nad Labem. Představím vám také rozhodčí dnešního utkání, tím hlavním je pan Jaroslav Týlek, jeho prvním asistentem pan Dušan Pospíšil, druhým asistentem pan Petr Vysloužil, delegátem fotbalového svazu toho dnešního utkání je pan Jan Šotek. Přidali Honza Navrátil a Tomáš Korík.